Rozhrávka po gole, Peťa se má míče. Klička, ano. To je průběh. Zastavil. Nahrával Lumíkovi. Ten nestíhá míč. Jiří to rozehrává, Zdeňa Solíčko. Nahrává na běžícího Martina. Peťa se má míče. Nahrával Lumíkovi. Jiří obral. Jiří to je Solíčko, klička, druhá klička a Robert chytá. Neuvěřitelné. Peťa, pozor. Nahrávka. Velmi nás. Lumík se má co učit ještě. Ano, Martin. Martin bude rozehrávat. Kuba. Martin. Jiří. A Robert chytá. A Robert. Pojď. Robert chytá. Ruka. Rozhrávka z boku Lumík. Střelej. To bylo velmi vedle. Lumík, ty vidíš nějakou nového spoluhráče? Potřeboval mi brýle trošku. Jiří, ano, sám! Ne! Robí neuvěřitelně, ale teď tu máme Lumík! A Zdeňa! Zdeňa, pojď! Jej! Pojď, Jiří, to! To je klička! Ojojoj! Opakovaný záběr, mám ho tu! To je žlutá, pan profesor, žlutá! Nejenom žlutá, ale i minuta vyloučení po 30. Ojojoj! To je neuvěřitelné! Máme první minutu zápasu! A domácí hráč! Fauloval! Pane Lumíku, můžete jít na komentáři, když chcete? A mám se rozhrávku počkat? A to je out! Dobrý den, paní Radko? Prosím? Jo, pardon. To je rozhrávka z boku. Máte přizotko, co vy víte? To je na Roberta, na Zela, pozor, nevidí míč, Robert, střílej! To bylo nádherný. Rozehrej z boku. Robert rozhrává. A Peťu, tyčka, Kuba chytá. Pozor Martin! Tak to byl souboj. To byl souboj supermoderních botů. Už dáme záběr detailní na čajní. Ano, robí! Střílej! Jim bude ve 3 hlasech 4. Pane Lumíku, co říkáte tomu brutálnímu faulu? Bez komentáře. To je žádný brutální faul, to šlo. Jistě, pozor, a tady máme proti akci. A Peťa chytá. Vyloučený hráč se vrací, ano, je to tady. A pozor! Tak to nic. Zeno. Robert vykopává. Zachycená. Lumík, nestihne míč. Ale už stihne. Dobře, Martin, pojď o to. Naper to. Ten na Kuba klíčkuje, ztrácí míč, Lumík! A Zdeňa chytá, neuvěřitelný zákrok! To je na reprezentaci Zdeňa. Ujel mu míč! Lumík rozehrává. Peťa? Lumík, dáme se daleko. Martin, uvidíme, co udělá. Zachycená. Oj! Jurato! Hlavně živíš! Pozor! Zde chytá!
Jiří to, pozor, postupuje po pravé straně, nahrává Kubovi, dává Martinovi, Kubovi zachránil situaci. Letí útok, třeba zdaleka. Dobrý den, paní Radku. Pozor, pozor! Lumík, bacha! Dává na Peťu! Vrací Lumíkovi! A Lumík! A Zeňa neuvěřitelně! Zeňa není člověk! Zeňa je Bůh! Zeňa není člověk! Zeňa je Bůh! Oj, míč máme tady pod náma. Detailní záběr. Nádherný míč. Nebo je to na míčík. Co má vůbec? Hra? Martin rozehrává. Na Kubu, zachyce Peťa, Klíčka. Neuvěřitelně! Neuvěřitelně! Kde? Tu je. Co ztratil? 1-1, to je divoké, to bude ještě divoký konec. Žlutí rozehrávají, pleškatý. Jiří. Postupuje sám, on dostavil, postupuje ho dál. A pozor! Robert neuvěřitelným zákrokem. Rozehrává na Lumíka. Ale pozor, jsou dva. Peťa! To bylo vedle, pánové. Rozehrávka, se nasouluje. Solista. Dává na Kubu, nestíhá míč. Pozor, dřeva. Vrací zpátky, to je Martin. Lumík zachytil. Jiří. To bylo vedle. Marný pokus. To je odkop od brány. Pozor, Klíčka. Vrací zpátky na golmana. Co s tím Robertos udělá? Nahrává. Peťa. A to byla škoda. To byla velká šance do toho utkání. Ale pozor, Jiří. Už se rozbíhá. Jiří. Neuvěřitelný gól! To bylo Jiřího životní! A máme tady poločas! Máme tady pokračování! Zpátky na Roberta, na brankáře, pozor! Robert už je v hřišti! Ale to využívá, atakuje Martina a zkusem! Neuvěřitelné! Jste blázen! Roberte? Jo, králíčci. To je rozehrávka, Zeňa bude rozehrávat. Na Martina se stíhá, Peťa. Ale on Klíčka, druhá, Robert! Gól! Robert neuvěřitelně vystřídal a hned dává gól! To je hráč! Žlutí budou zase rozehrávat. Martin? Rozehrává na Jiřího? Jiří, Robert zachycuje. Pozor, teď se ztratil. A Jiří, dřevo, co dal pryč, nevidím. Míč, jdu na to. Martin, nevidím, Martin. Před brankou Mela, teď je pryč. Pozor, Peťa, skoro sám. Dává na Lumíka, nespracuje, vrací se, mačí se. Kuba výborně hraje dneska, to je jeho životní zápas. Jde míč, tady máme míč. Kuba nahrává, ale Robert, pozor, to je Jiří sám, neuvěřitelné! Robert založil jeho kopačky, to bude střela, Robi bude střílet. A i druhou, nepříjemné, Peťa rozehrává, Robi. A to je, počkám, to vzal, pozor. 3 a s kluzem zachránil míč. Rozehrává Martin, uvidíme, co si mu dělá tento obránce. Ale ztrácí míč, neuvěřitelné. Lumík bude rozehrávat. Nemají moc času, ale musí na to našich do pozor. Nestihl. Lumík vrací, kamera nestíhá, Peťa sám. Teď pozor, Robert, není tam Robert, to je Kuba. Pardon, Lumík.
Nevidím míč. Ano, ano. To je out, panové. Ludvík bude rozehrávat. Už nezbývá mu času. Ludvík otáhlí s rozehráním. Pozor, vysoký míč. Ale zachycuje obrana. Kuba výborně dneska. Jura rozehrává na Zdeňu. Uvidíme, co ukáže. Jenom vydá dávku, Robert zachytává, ale to je out. Pozor. Možná jedna z posledních akcí dnešního zápasu, Robert. 3. Metle. Nevadí. Roh? Tak to byl roh. Teď to bude poslední příležitost. Robert ujímá se. A tak to byl dobrý blok. Až na druhou stranu Zdeho vrací do kotle. Lumík kličku nahrává na Roberta. Neskutečně střílí. Ale vedle. Nevadí. Takže střílete. Jiří to rozehrává. Háže vysoký míč. Polajně Zdeha. Nahrává Kubovi. Ten ztrácí míč. Lumík sám. Ale ztrácí. Teď vidíme Roberta. To je nepříjemné. Lumík. Peťa. To bylo vedle. To byla škoda. Tohle bude útočníka ještě dlouho mrzet. Jiří rozehrál na Zdeňu. Ten táta nahrává. A tam nikdo není, kde bude? Martin, to je rychlý, já nemohu to stihnout. Lumík rozehrává. A Peťu. To bere. Klička. Kuba nemá šanci. Druhá klička. Na Roberta. Dala to Peťo, ale nebyl tam. Jiří, Zdeňa, Robert. Moc vysoko. Jiří rozehrává. Míč po zemi, ale Robert zachytává. Vedla, to byla neskutečná šance. Diváci šílí, je to napínavý zápas. A je tady roh. Uvidíme, jak to dopadne. Peťa se má bacha, Lumík. Byl o metr později. Nevadí. Jiří to rozehrává, to byl odkop od branky. Na Martina, ten nevěděl, co má dělat, tak to zakopu do autu. Potom se Lumík. Ale to bylo vedle. Jiří to rozehrává. Nízký míč na Martina, zachycen Peťou, out. A je tam out. To další out, nahrává se Lumíkovi. Lumík, jedna klička, Robert, to bude střela. Tak ne, tak Lumíkovi nahrává. Klička, ano. Ale Zdeňa, výborná práce z nohama. Do autu zahrale. Peťa rozehrává na Roberta. Zpátky na Peťu. 3. Ale vedle. Hrajte dopředu, to nikdo nebrání už vůbec. Jiří rozehrává vysoký míč na Kubu. Ten nespracoval Peťa sám. Pozor! Zdeňa výborně! Zdeňa, to je životní zápas dneska. Ale pozor, Lumík teď. Nahrává na Peťu, Peťa sám před rankou. Lumík sám. Neuvěřitelné! Tak to je konec servy, nikdo nečekal. Žlutá obrana nestíhala na skvěle hrající hráče. Bude to zajímavé. 3-3. Jiří to rozehrává. Co s tím udělá na Zdeňu? Zdeňa dává Jiřímu, zachycen Robert a míč. A je to out. Míče se nikdo dlouho nekopil a tady vidíme Zdeňu. Ale rozehrávat bude bohužel Robí. Nahrává na Peťu, nevidím tam, ale Peťa nespracoval, out. Není to out. Skvělá hra, vrací zpátky na Lumíka, Lumík na Roberta. Robí na Peťu a zachycen Zdeňa. Dneska famózní zápas. Myslím, že Zdeňa dneska nejlepší hráč v tomto utkání. Můžete volat na číslo 906 07 08 a hlasu o nejlepšího hráče. Martin rozehrává na Zdeňu, ten vrací na Jiřího. Jiří, co si udělá? Obírá si krásně Roberta. Pozor! A Lumík ho nastavil. Skvělá práce Lumíku. Vrací míč, Zdeňa zachytává na Kubu, na Juru, na Kubu. Co si udělá Kuba? Kuba nestíhá. Kuba dneska hraje velmi pozičně a neběhá. Robert dává nahoru. Zachycen Zdeňa dneska opravdu výborný zápas. Nahrává do běhu, ale počkat, kde je míč, Jiří. Vedle? Neuvěřitelný konec!
poslední výkon, poslední. Domácí nemají moc času, ale tohle bude poslední, jak to Robert. Robert vyřízí, já výborně hráč. Co to je tady tohle? To je pátý hráč, to jsme neviděli ještě. Rozehrává Lumík, Lumík dává na Peťu. A to míjí svůj účinek. Ano, Kuba rozehrává míč, musí udržet poslední vteřiny před koncem. Nastavilo se 3 minuty. Ano, dřevo, a chytá, to byla malé osudná chyba. Dlouhý míč, vysoký, Kuba s Lulikem bojujou, teda Zeja, pardon, pozor Kuba, ale Robert vrací na guma, ten má, no, chytá, Peťa, co si udělá, na Lumíka, Lumík, zpracovává míč, dává dopředu, ale to byla sakra baterka, končíme. Jiří to sám, oběhá si Roberta Kuba, ale dřevo výborný zákrok do autu. Dělejte, mám baterku. Nerozehrává na Jiřího, pozor Lumík, ale oběžíš to krásně udělal, teď Roberta, na Kubu, Kuba, Čili, ale dřevo to zachytil, dává na Peťu, Lumík, to je neuvěřitelný zápas! Lumíku, jak se cítíš, Lumčo? Jo, žlutí jsou velmi zkreslí. Neuvěřitelný zápas! Takový zápas jsem za svou kariéru ještě neviděl! To bude ještě drsné, Kuba rozehrává, co si udělá? Na Jura klíčkuje, Lumík mu bere, ale na zemi, ano, slyšeli jste, vedení rozhodčího. Rozehrává žlutí, si to rozehrává, dává to na Kubu, Kuba na Jiřího, to byla nádherná klíčka! Pozor Kuba, Zeja, dostane jí možné! Zeja dneska výborně hrající! Zeja dneska největší dělá, pozor Lumík Zeja, zachytil Kuba, pojď Robertovi, Robert skvělá obrana práce, nějaké čtvrtý, jde sám, ale vedle! Nevěřitelný zápas dneska! Neví jak na hokej! Vidíme, že hosté zdržují, schválně vedou, mají proč zdržovat, nerozehrává, pozor, dává na Kubu, co udělá Kuba? Dává Martinovi, Martin zpracoval, ale pozor, nevidím, dřevo, dává zpátky, Lumík, výborně, Zejo, výborně dneska, nejlepší hráč, dřevo, vysoký míč na Kubu, Martin zachytil, tady se obejde Roberta, ale nevyšlo mu to. Je to out, Robert rozehrává na Peťu, ale stejně. A je to tady, lidi vyhrávají neskutečný zápas! Nejlepší hráč utkání, ale pokud zleže, a Zeňa je nejlepší hráč! Zeňo, rozhovor! Pane, tak si cítíte, Bruce, nejlepší hráč tohoto utkání, nejlepší defenzivní hlasy, gol, co nám tu řeknete, nejlepší zápas? Ano? Vyjdejte se? Slabší, forma slabší, ale... Forma slabší, ano. Ono to vyleč. Dobře, rozhovor skladí neměří. Etrik, co k tomu řeknete? Ano, Roberte, také nevyzvaný zápas, vysoké štěstí, toho a i brankář Zemochorovičny. Jo. Zápas se si užil, ale to vyhrali, takže jo! Tak to bych vítězství, netěží se zápas, dneska my diváci se loučíme s dalším zápasem. Tady vidíme nervního prodávajícího útočníka, který fauloval. Vidíme, jak moc nervní, tady další. Loučíme se dnes s vámi. Dnešní utkání vyhrávají žluťáci 4-3. Naschledanou.